co? Otevřete! Víme, že tam jste! To prostě víme! Spin! Vypadni! Ty jak jsi hustý, jak jsi blbej! Vy ještě taky volební, pane, nebo... To už nechci! Ne, my jsme tady taky zavřený, to máte zvůj. Ježišmarja! Vypadni, ty jsi úplně nedůležitý! Já tady mám dva kapitalisty, jednoho ze severu, druhého z budoucnosti. Okradni ten druhej! Zaduješ má, jestli má, píši mě slyšel. Už běžím. To je dost. My tady máme hodně schodů. Ale až k nám přijdete, tak tady žádný nebudu. Kde je? Kdo? Doktor. Co? Kdo jste? To je paní Marie Forstová, zdravotní sestra. A já jsem... Pozor! Nadpravoručík Rudo! Můj sob! Ne! Stráka! Co to je? Jak? Jak co to je? Kubane! No nemůžu! Ještě mi občas můžu ukaz? Já? Ne, vy? Vy? Pěsname. Proč vás? Toto je vaše datum narození? Tak to už jo, asi přes 1000 let. Ano. To je on! To je mi ale dáreček. Ukažte mi občanský průkaz. Sváteční slovo, že? Jo. Takže, tady to na vás rozbalovat nebudu. Rozbalím to na zemi! Co tady stojí na kodory? To se nám ten příběh hezky vyvíjí. No vyvíjí. Spíš tak trochu končí. No. Neplačte. Velký pán nebo co? Hlavně, že to dobře dopadlo. No. I don't understand! Cože? Asi říká jako, něco jako, že nám nerozumí, já nevím. Tak co? Doktor ti odletí, vy. To tě mrzí. No mrzí, chlapci, to trefněte mezi náma. On byl teplej. Yes! No. Oh, Jesus! Ne! To mě neříkejte tohle! Ale ano, je to vaše. Za prvé, mi vůbec není podobná, a za druhé, já jsem impotent. Není teplej, je blbej. No to snad ne. V tom případě jsem si zabila otce svýho dítěte. Starýho Jiřího Malýho. No co, no mě nekoukejte, já jsem student, já to živit nemůžu. No tak je to. Nový si uděláte. Prosím vás, vezměte mě sebou zpátky do roku 2006. Mě už nebaví dělat všem těm kapitalistickým dětem ze sebe blbečka. Jasně. Ne slovo, chlapa. Studuj ty červený hadry a pojď nám pomoct s prastrojem. Ty taky straka. Žlejím. No já. Jo. Já ne. Dobře.
Do prastroje času tedy zadáme, to sem nepatří, že? Všichni, kromě soudruha Strachy. Časovou základnu nastavíme na rok 2006. Pět, tři, čtyři, dva, jeden, teď! Kaprovi!